Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuju já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme, tak dnes bude trošku speciální vzkaz na začátek. Bude řada speciálních vzkazů. Jedním z nich je samozřejmě poděkování našim partnerům, a to je advokátní kancelář Rowan Legal a společnost Youngblock. Další vzkazy jsou poděkování našim patronům na patronu a gazetistů, kteří nás podporují a pokládají dotazy. Zase se jich sešlo poměrně dost na dnešní speciální díl. A um ještě, než se dostaneme k hostům, tak musíme udělat jedno oznámení. Včera jsme přebrali, včera večer, jsme přebrali, jak je to takhle, jsme přebrali Zlatý středník za vyhráli jsme kategorii podcast podcastu pro rok 22. Děkujeme. Takže děkujeme a... Děkujeme porotě. Děkujeme porotě. <laughs> a, a celému týmu a našim podporovatelům je to cena nás všech a... Michale, koho jsme si uh, pozvali? Dneska jsme si pozvali skutečné legendy. <laughs> Veterány. Veterány. No, to celostátní no, i pražské <laughs> politiky. Uh, bývalou primátorku Prahy a také bývalou výkonnou ředitelku Transparency International Adrianu Krnáčovou. Dobrý den. Dobrý den. A bývalého primátora, poslance legendárního primátora, <laughs> jsem věc, poslance, Horolezce. <laughs> A znamo, místo předsedu bývalého ODS, <laughs> um, adiktologa, je to Také. adiktolog taky, Psychiatra. Pavla Béma. Dobrý den. Dobrý den. Uh, pojďme začít možná, uh, protože jste je to setkání První, setkání první, po první, dotaz, první no. dotaz. Seděli jste někdy spolu ve studiu? Mediálním ve studiu studium. ne, ale na nějaké diskusi ano. Na střeše. Jsem je... Na, střeše. Jo, jo, jo. Na střeše. Lucerny. Um, tak já si měl takovou jako rekapitulační uh, otázku, protože pro nás, pro nějaké setkání po letech, uh, k, co se všechno odehrálo za tu dobu uh, od jako vašeho obou vlastně odchodu z těch nejviditelnějších funkcí? V jakém vás. smyslu teďka? Obecně. A tak nejdůležitější. Samozřejmě my chceme tady my chcem udělat my promo, chceme knihy, udělat samozřejmě. promo. Jasně. Tak začneš ty nebo já Dáma má Dáma vždycky dobře. Předmás. Tak, když já jsem odcházela z té funkce, protože jsem věděla, že už musím odejít, protože to nebylo udržitelné vlastně v té politické straně, tak. Jsem si vzala takový sabatikal, musím říct, za jako roční. a jsem uvažovala, jakým způsobem zaměřím svůj život a kam. No a pak pak jsem dostala diagnózu takovou nepříjemnou. Prostě rakovina, prsu s přesahem do lymfatických uzlin a, a, a prostě neúplně. Pozit neúplně pozitivní jako prognózou. To se samozřejmě na začátku neříká, ale musím říct, že to bylo asi nejhorší jako hned následně po té politice, co mě potkalo. Až po politice. <laughs> jo. Rakovina byla lepší než politika. Ne, ono to šlo jedno za druhým, ale nebyla. Nebyla to prostě ten, který to zažije, tak ještě k tomu v takovém rozsahu, tak ví velice dobře, o čem mluvím. Hm. Že se díváte do toho otevřeného uh, hrobu a teďka je to na vás zda, na něj padnete a nebo ne a, a na ty léčbě, samozřejmě a na tom nastavení. Jo. A, a to bylo asi to nejhorší, co mě potkalo. Ale pak mě potkala i hromada velice dobrých věcí. Uh, pak jsem vystoupila z politické strany a začala jsem reflektovat to, co jsem dělala, jak jsem to dělala uh, a které, s kterýma lidma jsem se obklopovala a proč. Jo? A na ty otázky proč částečně odpovídám v té knížce a doufám, že teda pomůže ostatním lidem, kteří se budou nacházet v krizových situacích, jak z ty krize ven, jak si to uvědomit, uvědomit, to znamená jako vytáhnout z toho podvědomí do toho vědomí a začít na tom pracovat. Takže potkalo se hodně věcí a já jsem opravdu šťastná, že v současné době mám kolem sebe jenom lidi, které... Mám velice ráda a kterými ráda pracuji. Například i vás. <laughs> Děkujeme. <laughs> Děkujeme. A jenom, aby si, jestli jsem to pochopil správně, tohle už je vlastně, ukážeme tady knihu, o které se bavíme, e, 21 dní, Adriany Krnáčové. Ale to už je druhá, ne? Vy jste už sepsala jednu takovou jako rekapitulační vyloženě politickou. No ono to nebyla až tak rekapitulační. No Ona to bylo. <laughs> <laughs> já ale na něco jsem se musela, o něco jsem se musela opřít. A to nebylo ani tak rekapitulační. Já jsem, já jsem to chtěla samozřejmě vydat ze sebe, jenomže byla to spíš vzdělávací jo. knížka pro veřejnost, která když si to přečte, tak asi přibližně bude vědět jakým způsobem se ta takzvaná politika v Praze dělá teďka. Mm -hmm. A samozřejmě není tajemství, že píšu druhý díl, které bude volným pokračováním. Nebude to navazování na ten první díl, bude volným pokračováním. Samozřejmě některé postavy se tam ocnou, protože ne, ne, bude se jmenovat Nemezista druhá část, takže asi budete vědět, vidět asi přibližně o, če, o co půjde. A jenom teda doplníme pro, pro naše posluchače e, diváky, že teďka ta, ta aktuální e, o, operace kosmetická a ano. jenom si spekulace nějakém násilí ve studiu nebo ne, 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 nesouvisí s tím. Dobře. Pavel velbém stejná otázka. Tak já navážu na Adrianu Krenáčovou. Příběhy našich lidských životů budou trochu patetický, ale v zásadě hrozně jednoduchý a srozumitelný. tak příběhy našich životů, ať jsme v jakýkoliv funkci, pozici, ať máme jakoukoliv moc v rukou, ať máme hodně peněz nebo málo peněz, tak vždy v konečném důsledku narazí na několik takových neměných fenomenů nebo kvalit nebo hodnot. A ta jako asi největší je zdraví. Jestli jsme nebo nejsme zdraví, a v okamžiku, kdy jsme konfrontovaní s nějakou jako vážnou nemocí, a navazuji tím na Adrianu, mám hluboký respekt, úctu k tomu, jak to zvládla, a držím palce samozřejmě. A eh, eh, budu volně pokračovat jako psychiatr. Ten, eh, co den se setkávám ve své, ve své ordinaci, ve své klinické praxi s lidmi, kteří se dostávají prostě do složitých situací, kteří propadají zoufalství, beznaději, mají deprese, mají nějaká další psychiatrická, závažná psychiatrická onemocnění, páchají sebevraždy. A vlastně v konfrontaci s touto realitou si člověk vždycky uvědomí, ať bylo, co bylo v té historii, tak to podstatné je, abychom si byli vědomi toho, že to tělo máme jenom jedno a nějak se o něj starali. A abychom si byli vědomi, taky toho, že vlastně e, třeba politika, primátorka Prahy nebo primátor Prahy, no to je strašná práce. Lidé si myslí, že, že to je prostě posadit se do křesla, vzít si nějaký zlatý řetěz a mít v rukou moc. Ale v realitě života to je nekonečný stres a já nemám pochyb, jako psychiatr, že je u, určitě. Významná příčina souvislost s tím, co, s čím si Adriana prošla a tím, co má za sebou. Tím mám na mysli zdraví, respektive ty stresové faktory, které v politice jsou a vlastně ovlivní zvlášť, jako když je člověk konfrontován e, s nějakou jakoby dramatickou a třeba mediální nebo jinou kritikou, nebo je popotován po soudech. Takže e, úcta k tobě, Adriano. Zdraví je to první, kvalita života je to druhé, že máme žít dobré životy. A to třetí je to vše, všechno ostatní. A co se změnilo u mě, já se věnuji své profesi, politiku vnímám tak okrajově, protože. Kdybyste se mě zeptali, jestli se změnila politika za těch 12 let, co v ní, nebo 10 let, co v ní nejsem, tak já řeknu, že se změnila tak dramaticky, že já si vůbec nebudu představit sám sebe, že bych v ní dnes mohl setrvat, protože já jsem vždycky člověk, který byl orientovaný na nějaký úkol, cíl, výkon. Měl jsem před sebou nějaký plán, nějakou strategii. Věděl jsem, že když prostě se v Praze má postavit vnitřní městský okruh nebo alespoň jeho jedna malá část, no tak k tomu je potřeba udělat 150 tisíc logistických věcí, které jsou třeba složité přesvědčit lidi, najít peníze, projít tím martýriem dopadu na životní prostředí a tak dále, politicky přesvědčit opozici, často ještě horší, než přesvědčovat opozici, přesvědčovat vlastní koaliční partnery. Správně. Takže... E já bych se do dnešní politiky vlastně nehodil, protože já v ní vnímám bezbřehý populismus. Jenom, a teď mi promiňte to slovo, žvanění. Vlastně je to předhánění a ty volby, které teďka přichází, jsou to jasným důkazem, když já se podívám na billboardy. Tak je to prostě ukázka nadbíhání Pražanům slibováním nesmyslu, které, které prostě ty komunální politici nikdy nemůžou garantovat. A e, tahle míra populismu je vlastně pro mě takovou konfrontací s mým rozhodnutím, že jsem udělal dobře, že jsem z té politiky odešel, ale samozřejmě jsem homopolitikus, takže ji jakoby intenzivně vnímám, občas se jí taky trápím teda. Snažím se samozřejmě šetřit svoje duševní zdraví a cenzurovat informace, které se ke mně dostávají. Ale to, co se prostě stalo, já žiju spokojený život, věnuju se své profesi, léčím nemocné lidi, a, a konstatuji, že politická mapa se měnila úplně od základů a, a přišla do toho válka, přišel do toho covid, který byl vlastně takovým jako startem hybridní války, takže do, došlo k něčemu, co jsme tady, co já jsem nezažil vlastně ani za bolševika a, a to, že se vytvořila davová panika nebo psychóza, která byla právě vlastně dá se říct i takovým jako fenomenem, ale zároveň kolektivním onemocněním z mého oboru, kdy prostě lidé si uvědomili tady, že mají to zdraví, ale začali se strašně bát. Když se začneme strašně bát, no tak samozřejmě to, co se děje v tom organismu, že spustíme kolotoč chemických interakcí, které tomu organismu, ale v žádném případě nepomáhají, naopak ho ničí. Takže to, co já třeba teďka vidím v té postcovidové době, byť covid tady stále je, ale už naštěstí stát se k němu chová trochu racionálněji, tak to, co já vidím, je dramatický nárůst všech možných psychických, psychiatrických onemocnění, takže moje ordinace a ordinace mých kolegů prostě praskají ve všech a v zásadě nejsme schopni garantovat nějakou kontinuitu a kvalitu péče pro všechny. Takže změnilo se to hrozně moc. Já jenom doplním, že jsi si vlastně taky napsal nebo spolu napsal knihu, nevím, jestli jenom jednu nebo o nějakých, nevím, ale pamatuju, vzpomněl jsem si na knihu před x lety, dokonce s Richardem Brancenem, že tam měl kapitolu, byl tam Gaviria, bývalý kolumbijský prezident, bylo to jako o liberalizaci proti protidrogový péče, pokud si vzpomínám dobře. Já mám několik literárních žánrů. <laughs> napsal jsem taky knihu pohádek nebo básní, ale pak jsem se věnoval také svým velehorským výletům, takže jsem napsal knihu o horách, to, nebo to několik byl, knih o horách. Byl, ale v rámci Global Commission on Drug Policy, což je taková respekt budící instituce, asi 27 bývalých hlav států, jediná hlava snad státu, která nebyla hlavou státu, ale jenom města, tak jsem já, ale zase mám tu obrovskou výhodu, že mám za sebou nebo v sobě ten odborný vhled, tak Global Commission on Drug Policy jsou bývalí prezidenté, premiéři všech možných zemí světa a generální tajemníci, nebo bývalí generální tajemníci OSN, jejichž jediným cílem je humanizace protidrogových politik, racionalizace protidrogových politik, prostě legislativní a vlastně veřejnost zdravotní významné politické změny v nastavení těch protidrogových strategií jednotlivých zemí a konec konců nějakých nadnárodních institucí, jako je třeba OSN, které za 55 let takzvané prohibice a války proti drogám způsobily neuvěřitelné množství škod, zabily stovky milionů lidí, vytvořili tady kriminální organizovaný zločin a trh, který dneska ve srovnání těch odhadů retailových cen a zisků, Nezákonný černý trh s drogami je srovnatelný svojí ekonomickou silou s legálním trhem s alkoholem, tabákem a obilovinami dohromady. Tak to vytvořila Prohibice takovou neuvěřitelnou věc, která samozřejmě nepomáhá ani demokracii, ani nějaké obhajobě lidských práv, nepomáhá ani zdraví. Tak smyslem té Global Commission on Drug Policy je toto změnit, částečně se nám to daří. Takže... A k tomu jsme samozřejmě napsali ne jednu knihu, ale, ale řadu. Každý rok vlastně prezentujeme nějaký report, který je zaměřen buď na organizovaný zločin nebo na dekriminalizaci, na právní důsledky nebo na uh, léčení, minimalizaci zdravotních rizik nebo na stigmatizaci třeba lidí, kteří užívají uh, ty takzvané zakázané drogy. Že? Lidi, kteří pijí alkohol nebo kouří legální tabák, tak stigmatizování nejsou, ale někdo, kdo kouří třeba dva, tři jointy, já nevím, marihuany, aniž bych chtěl zlehčovat nějaké zdravotní důsledky. Prostě určitě to není zdravé, že? Ale e, není to důvod pro to, abychom takového třeba, ať už mladého, nebo starého člověka poslali do, na, na pětle do kriminálu. Kdy zkazíme hmm. celý život a poškodíme celou společnost. Takže tomu si vyne Global Commission. A jo, nějak se nám občas něco podaří. A jenom, když se ještě taky u tebe vrátím k té, jako nechci říkat zdravotní části, ale jako tak, jak jsem tě znal eh, tehdy v té funkci primátora, tak to byl vždycky jako maximální výkon na hraně, totální workoholismus, maximální sportovní výkony. To už tak, dneska nedělá. No tak pr právě se chci zeptat, jestli těch deset let tebe taky posunulo eh, k nějakému jako zenovějšímu způsobu života, nebo jak, jak se ti změnilo to tempo? Trochu jsem dostal rozum. <laughs> tak a teď do té Prahy. A teď do Prahy, no. Jak? Co je jedna otázka, možná specifická. Kdybyste vyhrála volby, znova, stala se znova pražskou primátorkou, co první byste změnila? Bez ohledu na, na politickou situaci, prostě kdybyste měla tu možnost to změnit. A to je hypotetická otázka. No, no to, je, to, je. to je hypotetická otázka. <laughs> A já na hypotetické otázky neumím odpovědět. Ne, <laughs> Je... Dobře, dobře. Tak co, co, je ten největší problém podle vás? Když to upravím. To už není hypotetické. To ne, to ne, to není. To je konkrétní otázka. Hm, to je několik, několik problémů. Jako problémů. Několik výzev. Jedna, jedna, věc je, že ta Praha má takový strukturální problém na 57 městských částí, kde postupem času dochází k rozmělňování toho, ty velké Prahy. Protože je to pohodlnější, jako odevzdávat tu odpovědnost na ty městské části. A samozřejmě ty městské části se potom chovají egoisticky, a když se má rozhodnout o nějakém velkém projektu, dejme tomu o, o městském okruhu alebo praském okruhu, tak, nebo nějaké jiné velké věci, tak se zpravidla chovají velice egoisticky a tím pádem ta Praha ztrácí, jako teda. Ten magistrát ztrácí moc. Jo? Ztrácí moc něco prosadit. E, další věc je, že e, tam chodí lidi, respektive do těch voleb e, v současné době, a to narážím na to, co říkal Pavel, e, nepřipravení na to, aby nesli nějakou odpovědnost a rozhodovali. A to je vidět velice dobře na posledních čtyř letech, kde, kdy se domnívám, že je tam příliš moc ega a arogance. A málo výtlaku, protože tam, když si podíváte na ty životopisy těch lidí, tak opravdu nikdy v životě asi prav... nepracovali v nějakých souvislostech, kde by museli jako řídit nějaké větší celky, nebo nesli odpovědnost za něco, nebo si uvědomovali pak ty důsledky toho. A, a zase taky na... Na... navážu na to, co říkal Pavel, prostě ta Nedost, ta, ta neochota ke koncenzu a vůbec k, k pochopení, že jde o tu Prahu, a nikoli o ten můj klub. A ta neochota spolupracovat i v rámci koalice nebo opozice, prostě na společných věcech. Tak to se prohlubuje stále víc a víc a je to vidět na těch diskusích, které nemoc často se dívám na to zastupitelstvo, ale, ale, někdy to je skutečně příšerné a musím říct, že jako se vždycky ptám, na co tam kluci sedíte. Teď jako jste od toho, abyste to město posunuli o něco dál a ne, abyste tady jako vedli nějaké nesmyslné diskuse. Takže a pak pochopitelně chybí teda vize těch lidí, kteří přicházejí do ty politiky, co by chtěli udělat. Mini aspoň jednu věc, alebo dvě věci, klidně, ale, ale udělejte to. Vy se ještě mučíte tím, že se koukáte někdy na ze zastupitelstva, jo? To, je, to, je, to, je, to, je, to je dost služitá disciplína. Zase na druhé straně, jak říkám, já jsem v tom zenu, že mě se to nedotýká už, no, Jenom no, no. minule, když byl ten, ten to zastupitelstvo v červnu, myslím, kdy se jednalo o ten o propuknutí ty kauzy, tak jsem chtěla vidět, jak ty lidi reagují na to. A jsem byla strašně překvapená, jak některý, jako dokonce i pan primátor od sebe tu odpovědnost se snažil odsunout. Jo? A to pro mě jako, tak si představte, že bych, jako buď Pavel nebo já, prostě odsunuli odpovědnost toho primátora, který sice nemá nějakou extra velkou pravomoc, ale minimálně tam s nima spolupracuje s těma svýma radníma a odsunul tu pravomoc úplně někam jinam. Jeho se to vůbec netýká. To, to je vůbec to úplně mimo něho. On říká, že ten radní je úplně samostatná jednotka, na kterou on nemá žádný vliv. Tak potom, proč tam sedí, když na to nemá ni na nic vliv? Jo, potom jako nechápu to. Já jsem si to. pak představil právě třeba vás, nebo Pavla já, já... Co jste asi těm radním říkali? No, to nebudeme říkat. <laughs> ne, tak jako to je vlastně to, že a pak ještě jedna důležitá věc, že a to platí jako obecně i pro tu politiku celou. Um, voliči projektují do pozici primátora uh, svoje očekávání, že to musí být člověk všeoschopný, čistý, uh, krásný, vzdělaný. Já nevím, co všechno, prostě všechny superlativa. Na druhé straně nesnášejí politiku. Jo? Prostě politiku považují za něco špinavé, kam chodí jenom lidi, kteří jako jsou chtějí určitě něco ukrást. Takže, takže, vlastně to projektujou na ty lidi, kteří tam jdou a pak od nich očekávají, že budou paradoxním způsobem takový ty úžasný. A když je to nenaplní, že se zjistí, že ten člověk je přece jenom jenom člověk a že má jenom hlavu mezi rameny a nohy dole zahnuté, stejně jako všichni ostatní, tak potom nastává to velké zklamání, že vlastně on je úplně neschopný. Ale už nevidí ten rámec, v kterém se pohybují ty lidi a vlastně v, tom, v těch pravomocích, které ten primátor vlastně reálně má. Leda, že si je nevydupe a potom samozřejmě peskovan novináři, že jako se chová nevhodně. Stejná otázka. I na Pavlo Možná i uvozená tím, že ty jsi i v mezidobí vlastně, pokud se pamatuju, říkal, že Například primátora hřiba, že se to jako hodně posunulo, že vlastně ty kompetence toho primátora, složitost stavebních řízení, rozdrobenost Prahy, jako celková zregulovanost té země, vlastně jako stěžují strašně to, to, to vládnutí. Je to, je to jako výrazný faktor? Tak bylo to samozřejmě i za nás. Na druhou stranu jedna věc jsou, zákonem delegované pravomoce. A druhá věc je nějaké přirozené charisma nebo schopnost lidi vést, motivovat, inspirovat. Vlastně pracovat, řekněme, nad rámec takového toho standardního projektového řízení v nějaké firmě, kde je to relativně jednoduché. Tady prostě děláte v jeden okamžik projektového manažera, ve stejný okamžik, ale jakéhosi motivátora nebo inspirátora, mentora, přesvědčovatele, vytváříte nepřeberné množství nejrůznějších politických strategií, které někdy dobrá, jsou třeba drsné, tvrdé, někdy jsou na hraně, někdy jsou vnímány třeba jako v uvozovkách, Úplatky, že jako motivujete ať už opozici nebo kolegy k tomu, aby za to, že e, budou mít nějakou já nevím, perspektivu politického růstu ve straně nebo dostanou v uvozovkách nějaký pašalík, tak podpořili nějaký projekt třeba na úrovni městské části. A nebo na úrovni nadřazeného dopravního skeletu, tak prostě, aby tam nebylo nějaké negativní stanovisko, které ten projekt, třeba stavbu nadřazeného dopravního skeletu, tunelů, okruhů, radiál, mohl ohrozit. Jo. Takže to klade obrovský nároky na toho primátora. Mm. Že, tak samozřejmě ne každý to má, taky ne každý na to má nějaké vrozené dispozice, nebo věk, nebo nějakou životní energii, samozřejmě schopnosti, ne každý má charisma, ne každý má schopnost projektově myslet a, a, a ne každý má schopnost řídit 70 člené nebo kolika člené zastupitelstvo. Ale e, vy jste se ptal, kdybych se vrátil do křesla pražského primátora, posadil si na krk zlatý řetěz, tak co bych udělal? bych udělal dvě věci. Já bych nejdřív zavřel závodní jídelnu. Já bych ji prostě zrušil. Protože teď je to je metafora samozřejmě. Ale já, když jsem odcházel z funkce pražského primátora, tak rozpočet běžných výdajů, tedy toho, co město projí nebo prožere. Já teď už budu používat jenom to slovo prožere. Bylo 28 miliard. To prožerání nemá znít jako, jako pejorativní odsudek, protože ten organismus města, ten magistrátní úřad a ty úřady těch městských částí a všechny organizace, které vlastně magistrát řídí, zpravuje, ať už jsou to jim zřizované organizace, nebo to jsou nějaké obchodní společnosti, ale s majetkovým podílem města nebo vlastněném ne městem, tak to samozřejmě nějak musí existovat. Ale musí to existovat v nějaké rozumné podobě. Rozumná podoba znamená, že Adriana, já, Tomáš, vy máme nějaký, nějaký výdej životní energie, který se dá prostě přesně definovat matematicky nebo biologicky nebo biomedicínsky a tomu výdej té energie, denního výdej energie, tomu přizpůsobím své stravovací návyky. To znamená s ním to, co vydám. Kdybych snědl dvakrát tolik, než to, co vydám, tak budu obézní. Kdybych snědl Desetkrát tolik víc než to, co vydám, no tak budu tak prasknu prostě. Že? A to je metafora, která mě slouží ke konstatování, že první krok, který bych udělal, že bych zavřel závodku. 28 miliard v roce 2010 běžných výdajů. Dneska to je víc než 60 miliard. Čili za těch 12 let se víc než o 100% zvedlo to, nebo zvedly běžné výdaje, nebo mandatorní výdaje, můžeme říct, tedy to, co město prožere. Samozřejmě můžeme vidět nějaký obdobný obraz, ale ne bohu, bohu dík, ne tak dramaticky na úrovni státu. Stát taky boptná a zjednodušně řečeno jí víc, než by měl. Ale u toho města je to úplně fatální, to je dokonce perverzní, když si uvědomíte, že to je tedy v tom rozdílu 20-22, že to je nějakých 32 miliard korun. Pamatujete se, kolik stál tunel Blanka? 30 miliard korun. Tři, 30, něco přes, 33 nevětšinou. Něco přes 30 miliard korun. Takže za těch 12 let to prožrala Blanka. Ne, se prožrala Blanka, se prožralo dvanáct 12 12 Blanek, blanek jasně. chápete to? Každý no. rok jedna Blanka, no to je úplně zbůhvěřilé, to je prostě neuvěřitelný. A je to jenom tím, že tedy prostě e, chybí zdravý rozum, chybí zdravá rovnováha a chybí ta politická vůle, síla nebo charisma třeba toho dnešního vedení města které musí říkat, ne, to už není možné, protože samozřejmě, když se ty peníze prožerou, no to pak někde musí chybět logicky. Chybí ve stavbách. Například tedy v těch nákladných stavbách, jako je výstavba systému městské hromadné dopravy, pražského metra, všech možných dalších infrastrukturních staveb. No a nejdražší jsou samozřejmě tunely a okruhy. Že? Tak první věc, abych zavřel závodní jídelny. Začal, Prostě, já A kde, ře... dežerou žerou nejvíc, takzvaně? Který no, jsou jako nejlep... stupu, největší, zprávy, To je plíživě. To jde plíživě až nakonec, jako, <laughs> jako, ne, to jde, jako opravdu. Ne, to, by, to by bylo na skutečně jako složitou a sofistikovanou, sofistikovanou analýzu. Já teď jako se do toho nepustím, jo, protože taky už mám nějakých těch 12 let prostě od toho města odstup. Samozřejmě vím při nejmenším nějakých třech, čtyřech, pěti institucích, které by si prostě zasloužili pro boha, aby prošly nějakými audity. Dopravní podnik je tou první institucí. No, ale to asi nějaký audit proběhne. <laughs> ale ale to něco audit. <laughs> no, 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 dobře, ale tak, tak ale dobře, jako ale, tak, jede dál ale, ve strátě. Ale díky, ale díky bohu za to, že... Uh, ale samozřejmě těch institucí je víc a, a vlastně, jako řekněme, ve vztahu k té stravě v úvozovkách, velkorysost toho magistrátního úřadu je tak jako nekonečná. Takže zavřít jídelnu. To druhé, co bych udělal, konkláve. Já bych dal pražské konkláve. Když se volí papež, tak se zavřou kardinálové někam do podzemí a dokud se nedohodnou na tom, kdo bude tím papežem a nevypustí kous z papežské konkláve, tak prostě nejdou ven, i kdyby měli s velkou pravděpodobností umřít hlady. To, to jsi... jsem udělala jedno u jednoho projektu a funguje to. No, já... já jsem je nepustila ani čůrat, jo. prostě Právě. museli se rychle domluvit. Ale já bych to udělal s celým zastupitelským sborem, mm. který by byl navíc ještě obohacen o těch 57 starostů těch jednotlivých městských částí, čili bylo by to asi 130 lidí. A možná by u toho byli ještě ředitelé těch klíčových odborů, takže možná 150 lidí. A Jestli by tam byli týden nebo měsíc nebo rok, by mi bylo jedno, ale neodešli by dřív z té pražské konkláve, než by se shodli na tom, co se ve městě v následujících čtyřech letech stane. Jaké jsou priority? Co se udělá? Dobře, asi by se negocioval, asi by se bártrovalo, možná, že bychom se hádali o tom, kudy povede nějaká trasa nějaké dopravně infrastrukturní stavby. Asi by se ty městské části mezi sebou hádaly, jestli se postaví Rybník na Praze 18, 19 nebo 22. Ale nakonec by odešli a vznikl by dokument, který by nebyl programovým prohlášením rady. To úplně k ničemu. Dneska. To je dokument, který je úplně směšný. Za nás ještě něco znamená. Já, když jsem šel do voleb, tuším v roce 2006, nebo kdy, tak jsme vytvořili dokument, který se jmenoval Praha v čase. Čas v Praze byl, byl vlastně jako zavazujícím slibem, co všechno se v Praze za ty čtyři roky udělá. A ke každému tomu cíli, úkolu, závazku byly vytvořeny hodiny, které byly online a každý Pražan se mohl na ty hodiny podívat za rok, za dva, za tři a zjistit, jak se ten příslušný úkol plní nebo neplní. No to dneska, kdyby udělal primátor hřib, no tak to bude jako legrace, protože prostě se zjistí, že se neplní nic. Takže on to radši neudělá takovou věc. Ale praská konkláve by znamenala, že by vzniknul dokument, který by byl programovým prohlášením zastupitelstva, nikoli rady. A který by byl programovým prohlášením zastupitelstva, a jak říkala Adriana, zároveň 57 městských částí, z nichž každá má své partikulární zájmy. A tady by prostě museli partikulární zájem nebo jemu tomuto partikulárnímu zájmu nadřadit nějaký obecnější zájem. Potřebu Prahy. Ne, že by se vůbec nehledělo na to, jestli má být někde rybník nebo vysázený strom nebo má být někde nějaká lavička ne to taky samozřejmě ale to jsou směšné finanční prostředky v porovnání v tom rozpočtu v investičním rozpočtu třeba v porovnání s tím kolik stojí to reálné, skutečné a opravdu vážné řízení města. Tak tyhle ty dvě, dvě, věci já bych udělal jako primát. Připojila byste se, když teď slyšíte tu, tyhle <tentický> hypotetické řešení, které se nikdy nestane už asi, ale... Já jsem se snažila zrušit jídelnu, ale to bylo povstání a bylo mi řečeno, že jsem asociál teda tu skutečnou výdelnu. Ale co se týče těch nákladů, s tím souhlasím, to bobtná neskutečným způsobem. Myslím, že na dalším zastupitelstvu se bude opět rozhodovat o 1,5 miliardě, která se má rozdat nevím jak a nevím komu. Ale bez komentářů. To se nedá snad ani jim komentovat a ani nechci, protože... Ono je to vidět i v tom dopravním podniku, protože tam ta sekera je jako roste neuvěřitelným způsobem a dneska už je to tolik miliard, že... no to vždycky to bylo, už... jako... bylo to vždycky, 17, ale... 18 miliard, ale ono to teď jako těma energiema roste samozřejmě. A to dopravní podnik pochopitelně právě tento aspekt toho narůstu a snárůstu asi neovlivní. Ale chtěla jsem ještě se vrátit k tomu konkláve. Opravdu, když se rekonstruovala prostor před Národním muzeem, když hrozilo, že z té oslavy, teda z té výročí oslav založení Československa dopadnou Fakt špatně, protože tam bude obrovský bordel a staveniště a protože Národní muzeum řeklo, no to je váš prostor, my, my rekonstruujeme jenom Národní muzeum, tak opravdu jsem aplikovala konkláve, opravdu jsem vypla klimatizaci, nedala jsem jim napít a nepustila jsem je čurat ale pak to šlo rychle, jo? Prostě pak to šlo rychle těch 12 nebo 14 lidí, kteří byli zapotřebí na to, aby se domluvili, kdo co udělá a jak rychle to půjde, tak po třech mítinzích jako bylo. A pak se to realizovalo. Ale já nevím, zda je to v současné době možné aplikovat. Já právě trošku jsem mířil i tím a znovu to tam zkusím dostat, byť asi tady nikdo není úplně nějaký fanatický přívržené stávající vedení města, jak moc je Praha výjimka anebo spíš jenom jako potvrzuje trend vlastně celku, jo? Když se podíváme dneska na Česko a schopnost stavět velké infrastrukturní stavby, schopnost toho státu vlastně dělat velké projekty. Taky vlastně asi nikdo nemá pocit, že, že bychom jako viděli nějaký velice efektivní nástroj. Taky dneska ta vláda není asi schopná představit nějaký zásadní škrty a rušitý jídelny v úvozovkách na té celostátní úrovni. To znamená, spíš, ten, abych ten dotaz konkrétil, jak moc ta Praha je vlastně horší proti tomuhle průměru Um, Řekněme celostátnímu. Já se vracím k tomu, co říkal Pavel, že jakým způsobem ta politika v současné době uh, se realizuje, jak se provozuje ta politika. A existuje tam i takový, takový moment, je tam kolosálna neúcta vůči práci těch, kteří jako byli před náma. Jo, prostě to demonstruji. jako. To jsem si zažil. <laughs> No, právě. teď právě. A teď se to a ty taky. Ale jeho, teď se otočilo. Ale, ale jasně, ono se to, jako to je takzvaná hedonistická adaptace, ono v podstatě, my se Kásný adaptujeme, no adaptujeme se jako v podstatě na to, co máme novýho velice rychle a současně ten mozek je tak milosrdný, že v případě, že by nebyl milosrdný a nezapomínal na ty špatné věci, takže ženy nemají více než jedno dítě po normálním porodu, takže bez epiduralu, takže uh, si myslím, že ten mozek je milosrdný celkem jako někdy. Někdy samozřejmě prevít, ale ale uh, generálně je jako milosrdný. A proto říkám, že navážu na to, co jsem říkala, že, že je tam kolosální neúcta vůči těm projektům, které realizovala předcházející generace. Když se podíváte teď na ten stavební zákon, byť samozřejmě nebyl dokonalý, tak co se s ním stalo teď, tak se to všechno jako vzalo, hodilo se do slopy, bude se dělat nový. To je nesmysl. Prostě, a nebo uh, už jako pokračování. Územní plán? Uzemí, no územní plán, to už, to už je... Za nás téměř hotov. Ano, tak se to vzalo. hodilo <laughs> a teď se děvšerej, a teď, no, no, 25, no ale to je metropolitní plán. Hodilo se doslovo jako něco nového, lepšího. A to, co prostě není pomalu projednatelné, protože některé aspekty toho plánu nejsou v souladu s platným zákonem. Ani terminologií Jo, takže je to velké neštěstí, a, ale zase na druhé straně si říkám, měli dost času na to, aby se to napravilo. E, pokračování e, městského okruhu, e, pražského okruhu teda. E, pokračování Blanky, jako ty vlasty. Jako, já si pamatuju, my jsme čtyři roky se hádali s koalicí, jako s trojkoalicí, e, o nutnosti pokračování v tom, co prostě udělal Pavel Bém. A jediné, co co jsme dokázali, tak pravdou je, že jsme dokázali udělat další studii, proč tedy má jít ten tunel nějak jinak. Jo? A, ta studie, a, ten, a ta studie byla nakonec zavržena, protože je nefunkční. Jo? Takže po čtyřech letech toto byl výsledek diskuse v naší koalici ohledně pokračování Blanky. Přičemž už všichni věděli, že to funguje, už to bylo otevřené. Už to běželo, už, to, už potom jezdili lidi. Jo? A byli na, nadšení, byli šťastní, včetně mě, jako Ježíš Maria, aby on taky na Šestce. No konečně nemusím stát ty frontě tam dolů. Ale e, no to, prostě to, doberý, to byl výsledek. Ale teďka pro nás vlastně všechny tady Šestkaře, no. který teďka je ne o těch minulých, ale o tom teď aktuálním, tak je pro mě úžasná lanovka. Jo, to. To, už to je uh, Bombastický oznámený krám. Krám. projekt v začátku této koalice lanovka z podbaby do Bohnic. Ježiš, to se psalo před 15 to rokama, je, no tak to, tak. To, vno se o tom a teď jako tato koalice přišla nějakou už je to reální šestka, taky v tom něco konala. A teď, a teď já nevím, si měsíc nebo, nebo dva zpátky, vlastně po těch čtyřech letech toho jako postupu v tom projektu se vlastně zveřejnily vizualizace. Že vlastně za ty čtyři roky teď jako to někdo no. dal do těch počítačových jako vizualizací, že je to tam nikde se, v realitě se nikde nic jako nezměnilo, že žádná, žádný proces vlastně nebyl dovedený do konce, ale byly takový jako zru, Já, ale... z před volbama má, máme hezký vizuály. Re, revitalizace Bělhorské ulice, když jsme teda u šeskařů, <laughs> tak normálně teď nevím, jestli to byla sobě nebo stan, možná stan, dal, už začne revitalizace Bělohorské uh, ulice, je to dokončený, tady jsou vizualizace, všechno to jako běží a teď někdo si z těch lidí, kteří reagovali v té debatě, dal tu práci a projel ten Facebook a našel tam šest let starý screenshoty, který byly ty samý. <laughs> Kde bylo, už to začíná, teď to bude a stejný fotky. Jo. A mě by zajímalo teda, když už, když už jste nakousli ten, ty velký stavby a ten okruh, uh, Samozřejmě, ten čas to vyléčí, jak už jste říkala, všechno, že ve své době jste byla strašná primátorka, teď už lidi na vás vzpomínají. Pavel Bem to zažívá, jak už ještě byl dál, ještě s, s větším vzpomínáním. Tak mě by zajímalo, často ty lidi říkají, kdyby byl Bem, tak už by ten okruh stál. A mě by vlastně zajímalo, jestli si myslíte, že by fakt stál, že už byl hotový. Já myslím, že jo, protože z toho vnitřního městského okruhu je vlastně postaveno víc než 60%, nějaký 65%, čili to samozřejmě drama, je při vyústění z Blanky v Holešovičkách, kde je poměrně složitý. Geologický terén, takže to není úplně jakoby triviální v té stavbě pokračovat, ale samozřejmě s dnešní moderní technologií jsme schopni udělat úplně vše. Je to jenom otázka peněz. A já znovu říkám, to ale tady nehraje roli, protože Praha vlastně má těch peněz strašně moc a protože neví, co s nimi má dělat, tak je prostě jednoduše prožere. Že jo? A nebo je vloží na depozitní účty, protože je neumí utratit. Nemá hmm. za co a na těch depozitních účtech kvůli inflaci ty peníze ztratí úplně hodnotu. Takže vlastně, když bychom se na to dívali na počínání města, bychom se dívali pohledem dobrého hospodáře anebo pohledem nějakého rodinného rozpočtu, No tak to, to je katastrofa, to je fakt, to je hmm. na žalobu prostě, to je na žalobu za škodu, kterou někdo působí na cizím, tedy našem majetku, že jo? No, ale Eh, druhá věc, takže ano, vnitřní městský okruh by stál. Troufnu si tvrdit, že za těch 12 let bychom asi možná měli i nějaké části radiál, těch, já nevím, sedm nebo kolik radiálních komunikací. To taky je vlastně hrozné hmm. martýrium, protože oni vedou prostě zastavěnými částmi města. Všude není možné hloubit tunely už protože to je vlastně jako relativně náročné, drahé a dokonce tady nejsou ani firmy, které by to dokázaly. Jo? Když je tady jedna nebo dvě firmy, které prostě umějí, nebo mají technologie na to, aby mohli postavit tunel. Že? Takže to by bylo složitější, tam už bych tak optimistický nebyl. A kde bych byl opravdu pesimistický, tak nestál by Pražský okruh. Asi by se mi možná podařilo něco vyřešit kolem té stavy 511 a toho jihu, jihu města, což je opravdu šílený, když přijíždíte po té D1. A teď jako vidíte vlastně tu jakoby jednoduchost, Kterou by způsobila nějaká, no, nevím, kolika desítek miliardová stavba, ale zasné tak moc. A vidíte ty tahánice kolem a to hádání, které k ničemu nevede. Tak to si myslím, že tam bychom možná nějakou politickou silou, ale v absolutní spolupráci se státem. To není možné dělat bez státu. Jo. Hmm. To není možné dělat bez vlády, není to možné vlastně pořádně ani dělat bez poslanecké sněmovny. Tak ve spolupráce... Ruku v ruce město stát. Si myslím, že tady by se něco povedlo, dole na jihu. No, ale sever, severozápad, pokračování. Eh... Toho úžasté, úžasné části vlastně, když jedete právě zde jedničky na Plzeň nebo na Karlovy Vary kletištěno. a Kletištinu, tak si říkáte, no to je zázrak, to je úžasný, pokud se tam zrovna nestaví a nejsou tam... Ale je to <laughs> snesitelný. Ale je to, je, to, je to super, jo. A pak to najednou prostě jednoduše skončí, že jo? To je, a to je, to, je, to je malér. Takže to pokračování v, v Suhdol, velké přemostění... Eh, nad Sedleckými skálami nebo teda za zasu, Suchdolem a pokračování do Bředziněvse, to se obávám, eh, že by nestálo byť tato klíčová součást pražského transitního kamionového okruhu, tak ta už má stavební povolení. No a my jsme byli to tak znamená, daleko, To, to ano. znamená, že jsme no. byli hrozně blízko, zahájit. No a po dvou letech stavební povolení expiruje. My jsme museli obnovit územní rozhodnutí, jako získali jsme dokonce i EU, získali jsme dokonce i souhlas těch lidí, kteří chtěli jako už prodat za určitou cenu nemoc malou, jako ty pozemky, které byly potřebné. No a pak přišla tato politická reprezentace a řekla, tolik nedáme. To je současná koalice. Jo, jo, jo tak jako prostě tolik nedáme těm lidem, Mirka. Proč? Hmm. Teď máme peněz jak želez. Jako prostě, proč jim to nedáme? No tak jako ta cenová mapa je takováhle, oni chtějí na tom vydělat celkem správně, je to jejich pozemek, tak proč by, to, proč by na tom nevydělali? Ale zase ne astronomická, ale prostě. Tak jim dáme ty prachy, už jsme byli jako domluveni. Jo? Prostě existuje nějaké pravidlo, že několika násobek v podstatě hmm. může ten stát zaplatit a jelikož to staví RSD, tak jako Praha byla maximálně součinná, jsme seděli každý druhý týden buď na ministerstvu dopravy, anebo u nás v rezidenci a domluvali jsme se ze všema, ministerstvo životní prostředí, dopravy, všichni tam byli jo? a souhlasili. Přišla, odevzdala, odevzdala jsem v mašličkách, jsem to rozdali jako následující reprezentaci, která je v současné době jako u moci. Celý šanon těch nedokončených projektů. Říkám, pc důležité, Zdeňku. Fakt jo, fakt, hodně zdůležité. Jo, prosím, jo. A co se stalo? To vidíme, co se stalo. Takže to zast já, to... já si to pamatuju, já si to vybavuju, že to zastavili, ale e, proč to podle vás zastavili? Já jsem s tom vždycky pocit, že to nechtějí. Prostě. Já si myslím, že to ne, že to. Možná, že to byla kombinace, že to nechtějí, anebo že, to byla, e, že tam byly objektivně důvody, ale nevím, jaké. Jo, protože si myslím, že to bylo připravené tak, že to mohli spustit. A ale já právě se vracím k tomu, že je to ta neúcta k tomu, co udělali předcházející jako generace. Ale taky je to neschopnost vyjednávat ze státu. Ano, určitě. si uvědomme, že ano. přeci jenom to už nebylo, nebyla Praha vedená Anem. Ano. To byla Praha vedená Piráty. Ve vládě nebyli Piráti ještě, ale bylo tam Ano. Mhm a prostě s ministrem dopravy za anon a s bývalým premiérem se prostě Praha neuměla dohodnout. Naopak jsme byli svědky úplně neuvěřitelných <laughs> bojůvek. Ano. bojůvek a dialogů kde prostě já to, jsem úplně žasnul, to, když, se, kouštru, ano, když, to bylo... když jsem když jsem se když jsem se díval na, na primátora hřiba který se to bylo válečné tažení si, to bylo válečné tažení, si, <laughs> si to bylo válečné tažení. Vytvářel svoji PR realitu ano. asi zřejmě aby byl slavný ale ta PR realita znamenala, že ale dramaticky poškodil vztahy Prahy s vládou. No a protože nadřazení dopravní skelet, konkrétně pražský transitní okruh, je prostě věcí vládní odpovědnosti a není možné to stavět proti vládě. No, navíc vláda to platí, ne? minister dopravy prostě není možné to udělat bez ministra dopravy. No tak co z toho tak asi mohlo vzniknout. Takže je taky jako strašný pro mě třeba z hlediska psychologického, psychosociálního, tak je pro mě fascinující se koukat na lidskou blbost s prominutím, která někdy u těch politiků převáží. Kde teda ty si to nazvala nějakým egem, ano, tak to je prostě, toto jsou jakoby vnější projevy ega. Každý máme nějaké vnější projevy ega. No ale musíme mít zdravý rozum pro Boha. Musíme vědět, že když nechám projevit svoje ego a chci být slavný, ale poškodím ti město, takže to asi není úplně v pořádku, že jo? protože jsou tady nějaké priority. Pri, priorita pro mě je ne sláva pana primátora Hřiba, ale fungování Prahy. Abychom tady mohli dýchat, aby, tady prostě, aby jsme se netrápili každý den, když jezdíme do práce, ať už protože stojíme v autě ve frontách, anebo že stojíme v MHD ve frontách. Je to úplně jedno. Takže eh, obrovský problém je, že prostě a jednoduše to současné vedení neumí pracovat se státem, neumí pokorně přijít, nechci říct s prosíkem, ale s legitimní argumenty obhajitelnou žádostí, hele milý státe, vždyť i ty žiješ v Praze. Praha je takový stát ve státě, ale máme tady všechny klíčové instituce, snad kromě ústavního soudu pro Boha. No tak Ti poslanci, ti vládní úředníci, ti ministři, premiéři, ty tady bydlí, ty tady žijou, taky musí mít k hlavnímu městu nějaký vztah. A to se prostě v minulých letech nedařilo. Že? Výsledkem je to, co je. No, to znamená smutek. Děkujeme, že jste doposlouchali až sem. Pokud si chcete poslechnout i zbytek insiderů s Pavlem Bémem a Adrianou Krnáčovou, tak si musíte zaplatit předplatné nebo stát se patronem na platformách Patreon a nebo Gazetisto. My jsme probrali celou řadu zajímavých věcí. Oba nás to s Tomášem velmi bavilo. Tomáši, co ti přišlo ještě nejvíc? Nejvíc, uh, uh, nejvíc asi ta šíře. Probrali jsme uh, hodně témat i úplně mimo uh, politiku. A asi jste pochopil, že v té první části zaznělo dost kritiky na stávající vedení Prahy. Zazněly i pochvaly uh, v té další části. Uh, zazněla i debata o tom, co můžou změnit uh, volby, které se teďka blíží velice rychle, uh, a jestli je tam naděje, že by Praha se trošku roz rozhýbala. A... Uh, – jsme zjistili, kdy Adriana Karnáčová zjistila, že Andrej Babiš není kladná postava, A když to uh, přesně, tak, přesně tak to tam řekla. A uh, zakončili jsme to do expoze do světa psychedelik a trošku transcendentální diskuze. Takže, a žab. A žab, uh, takže uh, si myslím, že se máte na co těšit. To rozumím. Takže pojďte, pojďte k nám. Děkujeme, mějte se hezky.